Čau, já jsem zpátky s novým videem a samozřejmě pokud jste se za poslední dny podívali z okna, tak víte, že ty podmínky venku jsou opravdu neuvěřitelné. Napadlo spousta sněhu, takže by byla škoda nevytáhnout endurko aspoň jednou a zkusit pojezdit nějaký traily, protože takováhle příležitost zase tolikrát se nenaskytne, zvlášť tady v okolí Prahy, takže dneska zkusím vyrazit na nějaké svoje lokální traily, trošku to pojezdit, uvidíme, co všechno stihneme a jak to vlastně půjde. No a než se pustíme do prvního trailu, tak by mě docela zajímalo, jestli i vy jezdíte takhle v zimě, jestli vytáhnete kolo, nebo jestli ho na podzim zazimujete a vytahujete až zase na jaře, takže to mi určitě můžete napsat do komentářů. A já si myslím, že to ježdění na sněhu v takových podmínkách je opravdu speciální. V první řadě to promění ty traily, které už máte třeba voježděný, výrazně to stíží, takže jako trénink nějaký techniky je to docela dobrý. No a samozřejmě i ta přeprava na ty traily je stížená, takže je to i fyzicky trošku náročnější, takže možná i jako trénink to není úplně špatný. Samozřejmě je to trošku vykoupený nějakou cenou, ale to samozřejmě k tomu patří. No nic, dost kecání a pojďme se pustit na první trail, který je i normálně docela těžký, kamenitý, takže jsem zvědavý, jestli se mi to vůbec podaří nějak splužit. OK, tak pojďme do toho. Jak jsem říkal, tady je to hodně kamenitý a těžký docela i za sucha, takže pojedu určitě opatrně, protože moc toho tady vidět není. Velký kámen vynechávám tentokrát. Wow. Wow, dropík. Aha, tady nějaký náznak klopenky, ty kráso. Ty kráso, tak tady absolutně nevím kudy. Tady jsou nějaký popadaný stromy, tak to tady musíme nějak proplužit. OK, a pokračujeme. A další dropík. Wow, tady na brzdy. Wow. Hustě. Tady je to driftovačka. Jedna noha venku, skoro furt. Pokračujeme, tady asi nejstrmější část. Tak doufám, že to nějak sjedu. Tady přes spinu. Wow. Yes. Tak jsem okamžitě potvrdil svoje slova, protože jsem říkal, to, co normálně už třeba člověku přijde docela lehký, tak tenhle ten trail mi teda dal docela zabrat. Ale bylo to výživný, je to sranda, i takovýhle trochu plácání a to, že člověk na tom plave, tak je fakt vtipný. A rozhodně by byla škoda v tomhle tom krásném počasí nevyrazit, si trošku zajezdit. Jednu věc, kterou mám, já hodně trpím na to, že mi prostě mrznou prsty, takže pořídil jsem si takovýhle rukavice, které jsou opravdu přímo na to, že si je člověk dá přes ty svoje rukavice, takže vypadá to trošku vtipně, mám palčáky, ale na tu jízdu nahoru na kopec je to úplně v pohodě, kdy člověk nepotřebuje brzdit a na to řazení palcem je to taky úplně v klidu, takže mám ruce v teple a potom dolů můžu jet v tenkých rukavicích, což mám rád, takže tohle je pro mě docela dobrá volba, nahoře to sundám, dám do kapsy a dole zase dám ruce do tepla. Tak jo, hele, jedu znovu na kopec a zkusím možná teďka něco takového, kde se bude snad dát trošku víc jet, protože tohle bylo fakt docela náročný. Možná jste si všimli, že ještě i v době, kdy nebylo takhle zima a nasněženo, tak nevycházelo tolik YouTubeových videí a je to proto, že jsme se pustili do natáčení rozhodně pro mě toho největšího videoprojektu zatím na freeridovém kole, a zatím jsem docela nadšený z toho, co se nám podařilo natočit. Uvidíme, jestli ještě tuhle zimu dostaneme šanci se k tomu vrátit, ale rozhodně je to takový lákadlo k tomu, co bude čekat na vás, a fakt se nemůžu dočkat toho, až to budu moc se všema sdílet, protože si myslím, že to bude stát za to a že to bude fakt pěkný. Tak jo, hele, teďka se pustíme na další trailík. Teďka to bude víc takový cross country, doufám něco trošku rychlejšího, aby se ty kola teďka zase trochu točily. Tak jo, a jedem. Doufám, že tady se potvrdí trošku to, co jsem říkal, že normálně by tohle asi nebylo úplně tak zajímavý. A na tom sněhu samozřejmě už mě to tady pěkně klouže. A tohle je, musím říct, fakt pěkný ježdění. Wow. Tady to je samozřejmě trošku jednodušší, ale je to fakt pěkný ježdění. A jak jsem říkal, asi je fajn, když se ty kola trošku točí. Na těch technických trailech je to fakt, fakt boj. Noha ven. Je to docela prudký sráz dolů. Krása tam jít. To bylo docela nepříjemné. Ale tohle to bylo naprosto skvělé, to mě hodně bavilo, super to jelo, krásně tam svítilo sluníčko, tohle bylo fakt peckový. Zkusím ještě vyjet teďka na jeden kopec, kde je takový floučko se skokama, předpokládám, že asi skočit toho moc nepůjde, ale věřím, že to je trail, který by se dal snad jet trošku líp než ten první, takže pojďme ještě dát jeden kopec. OK, tak to pojďme zkusit. Tady, kde je to vyšlápnutý, to docela jede. A zkusíme tady, tady je klasický trailík, na kterým jsou nějaký skoky. Ale tady už někdo jel. Tak tohle dobrá plavačka. Na té rovince trošku jel. Tady normálně road gap. Tak to vůbec bez šance. OK, tady jsou moje skočky, ale naštěstí jsou tady ty popadané stromy, takže to nemusím zkoušet. Tak rozhodně, když nic jiného, tak je to na fyzičku docela náročný. Člověk fakt nemůže přestat šlapat takhle hlubokým sněhem. Strašně kořenů pod tím. Tak jsme dole. GoPro stop recording. Tak jo, hele, blížíme se ke konci, protože já už jsem pěkně zmrzlej, takže pomalu povalím domů. Dejte mi určitě vědět, jestli i vy teda v zimě vyrážíte na kolo, jestli jste využili ty sněhové nadílky, jestli jste vytáhli nějaký endurko, grevla, freerideáka, cokoliv, nebo jak vlastně tu zimní sezónu trávíte. No a doufám, že už brzo se budete moc těšit na nějaký videa z teplejších krajů. Mám v plánu určitě vyrazit někam, takže na to se budete moc těšit už, myslím, relativně brzo. Tak jo, hele. Doufám, že vás to bavilo, to už je konec dnešního videa, mějte se pěkně a čus!